Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní, já jsem Honza a vítám vás u třetího dílu naší jízdy soupravovým vlakem 21900 z Bohumína do Olomouce. Minule jsme dojeli tady do Přerova, no a dnes nás čeká posun a nejsem tady dneska sám. A je tady se mnou dneska pospa, který nám právě teď řekne, co nás vlastně bude konkrétně čekat. Ahoj, tak jako první objedem to BDTčko, no a pak doberem to, co stojí vedle na 12. Takže nic zas tak složitýho, ale na odjezdu máme stůj, takže? LC10 se neobsluhuje, posun dovolen. Paráda, takže povolení to máme, panťák máme taky nahoře, takže můžeme jet. Světla myslím máme taky v pořádku, koukneme se tady zezadu. A takhle, jo, paráda, máme tam taky bílý. Takže se pomaličku rozjedeme. No a kam až mám šibovat? Až za trpaslíka nebo stačí za vyhybku? Stačí za první pojížděnou výměnu. Za první? Za první, co jedeš po hrotu. Jo, dobře. Tak, to už je kousek před náma. Takže to nemusíme moc rozjíždět. Tak spíš naopak začneme už pomaličku brzdit, protože to nebrzdí zas tak dobře. Tak. Myslím, že si na druhou stranu a pak to vezmem po 14. na most. Dobře. Takže, slyšeli jste pokyn, přelezeme si na druhou stranu. Tak to máme postavený a vezmeme to po 14. za trpaslíka na most. Výborně, takže můžeme odbrzdit a jedeme vzhůru na 14. kolej a potom za trpaslíka na most, jak jste slyšeli. Teď to můžeme pořádně rozjet. Na most je to daleko, tady jsou dlouhý perony. Tak můžeme si prohlídnout taky plecháč, který tady stojí a čeká na opravu. Tak, no ale taky pojedeme kousek blíž k tomu, co budeme dobírat. Ale to nás čeká až za chviličku. Protože nejdřív musíme najít na to BDTčko. Tak, takže hezky pomaličku jedeme na to druhý zlaví. Těch návěstidel si nevšímejte. To se holt úplně dostává, že nefungují úplně správně. Tak, paráda, tady máme tu 810. A to ESO tady neuvidíme přes ten výtah, což je trochu škoda, ale můžeme se podívat takhle z okna. No, sice toho není moc vidět, ale dobrý. No a teďka se musíme trefit mezi trpaslíky na most. Takže budeme vyhlížet trpaslíky, kam až nás pospal poslal. Protože tady samozřejmě za tuhle výhybku by to nestačilo. Tady to je výhybka jenom na 12. kolej. A my potřebujeme až na 10. Je tady ta až další. Tak, ale nejedeme jenom po téhle výhybce. Jedeme až po té další. Tak uvidíme. Za tady tohle trpaslíka se potřebujeme trefit a před tady tohle. Tam se mám jako trefit, jo? Musíš trefit. Tak to abych začal brzdit, protože to opravdu nebrzdí moc dobře. No, tak to se asi netrefím. I když možná to vyšlo. Těžko říct. Můžeme se podívat. Hodně dobře se trefím. A jo, vyšlo to. Mamička to tady, jo, tak to vyšlo, tak si opět přelezeme a počkáme na další pokyny. Kam můžeme zpátky na 10. obsazenou. Tak paráda, odbrzdíme, na trpaslíka se asi dívat nemusíme, protože na něm bude stejně modrá. Ty nám bohužel bílou neumí ukázat. No a tentokrát už najíždíme na to BDTčko, jak už jsem před chvilkou říkal.
Tak, paráda, teď už to není zase tak daleko, takže tam budeme za chvilku. Takže 35 je úplně ideální. No, za chvilku budeme na BDTčku. A potom už nám zbývá jenom najet na to ESO. Tak. Trošičku si to škrábneme, protože už je to kousek. Tak, tady vidíte ESO krásně. Je to 810. No a pomaličku najedeme. A pospa nám to potom svěsí. Tak paráda, ještě to trošku stlačíme. Přetáhneme. Tak to zase vytáhneme na Olomoucký z hlaví, tentokrát stačí kus před most. Tak paráda, odbrzdíme přídavnou a jedeme kus před most. Tentokrát už snad pojedeme po té první výhybce. Nepojedeme až tam někam dozadu. Tak rozjedeme to. Ne zas tak moc, protože přece jenom jedeme jenom kousek. Tak. Takže 30 bude úplně stačit. A měli bychom jet opravdu jenom tady za ten první trpaslík, teda ne úplně tady ten první. Takže za tady ten druhý, dobře. Tak, paráda. No, pomaličku začneme brzdit. No, dobrý, brzdí to líp, než jsem čekal, takže ještě kousek. Ještě tak na dva vozy. Ještě kousek pojedeme. A tady vedle nás projíždí nějaká 380. Prý můžeš zastavit. Tak, paráda. Takže hezky zastavíme. Přesně, jak říká pospa. Tak a můžeme sunout na 12. obsazenou. Tak, paráda. Suneme. Suneme na 12. obsazenou, jak jste slyšeli. Tentokrát už na to ESO. Jdeme. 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 Tak, jak daleko to tady je? Tak, ještě to máme kus. Jdeme. Tak, je to dobrý. Ale asi víc než těch 20 to nemá smysl rozjíždět. Suneme. Tam už v klidu dojedem. Tak a... Posunovač se nějak neozývá. Suneme. Už jsem se lek. Tak 4 dlouhý. Dobrý, tak to je ještě daleko. Jdeme. Jdeme 3 dlouhý. Tak to je opravdu ještě daleko. Tak můžeme se dívat třeba tady z okna. Jdeme 2 dlouhý, pomalu. Z toho druhého tínka. Pomalu. 15 metrů. 10 metrů. 8. 5 metrů. 4 metry. A 2 metry. Asi metr a půl. Tak a pomalu najíždíme.
to tak trošičku stlačíme. Přesně to. Tak. Tak, paráda. Všechno už máme nachystané na odjezd, takže se můžeme přímo momentálně teď rozjet, protože už máme dokonce i postaveno, takže to nebudeme zdržovat. A hezky se rozjedeme. Tak, na odjezdu máme 80 a očekávej 40. Takže to vypadá, že v Dluhonicích nás budou zase držet. A my to můžeme teďka hezky rozjet na tu 80, což je i naše maximální rychlost vlaku, takže nás nemusí ani mrzet, že tady pojedeme jenom 80 a potom to asi nebudeme moc rozjíždět před tím vjezdem do Dluhonic, protože tady je to opravdu kousek, když tady není ani oddíl. Tak, ale teď to můžeme rozjet pořádně. Přece jenom souprava i po tom přibrání těchto ESA a šukafonu pořád není nějak dlouhá, takže by to neměl být problém rozjet na těch 80. Tak, paráda. No, já myslím, že už to můžeme stáhnout pomalu, ale jistě. No a nechat to dojet výběhem do Dluhonic. Takže jak jsem říkal, tady je to opravdu kousek. No a za mostem na nás už po chvilce vykouknou vzdálenostní upozorňovadla před vjezdem. Tak možná ne úplně hned, ale opravdu je to kousíček. No a na vjezdu už samozřejmě budeme muset jet 40. Tady myslím nejsou 50kový výhybky. Takže uvidíme, tady už je máme vzadu ty upozorňovadla. Pomaličku nám klesá rychlost, což je ideální. No a pak si to před vjezdem ještě trošičku škrábnem. Tak, máme tam 40 a výstrahu. Takže tady budeme muset opět čekat. Tak, ještě si to teda trošičku škrábnem. Paráda. No a teďka už jenom dlouhé dojíždění 40 až nakonec Dluhonic, aby jsme viděli na odjezd, protože tady jak je to tak v oblouku, tak by bylo celkem blbý zastavit hned na začátku, protože my jsme moc neviděli, až nám to postaví. Takže prostě dojedeme až nakonec. Budeme držet tak nějak tu 40. Vidíte, že tady to máme ještě k vyhybkám kus. A celkově vyhybná je hodně dlouhá, takže... Takže ještě nějakou tu chvilku pojedeme. Tak a kam pak nás hází? Tady to vypadá, že je to dorovna. Takže by nás házeli tam doleva. Na třetí kolej. Vypadá to, že jo. Tak. Nevím, jak často se tady ta třetí kolej používá v reálu. Nebo respektive používala za normálního provozu teďka, jak jsou tady ty výluky, tak věřím, že se používá. Každopádně zase tak obvyklý to. Si to nějak neuvědomuji, že by to bylo. Že by tady stál nějaký vlak na třetí koleji. A každopádně nás tady poslali. Tak. Tady hezky projedeme kolem budovy. A už pomaličku vidíme na odjezdy. Ale přece jenom zajedeme ještě dál. Protože kdyby tady přijel nějaký další vlak, tak to nebylo úplně ideální. No, můžeme začít pomaličku brzdit. Tak. A v klidu dobrzdíme před stůj.
Tak, paráda. No a tohle bude pro dnešní díl opravdu všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud nás ještě nemáte odběr, dejte odběr a ahoj.